na to. Takže, čau lidi, vítám vás tým FREEWOO! U nového videa, zase tady po dlouhé době jsme se zase sešli, aby jsme vám něco takhle pověděli. Sorry. Klasika, aby jsme nebyli by použitě. Jak budeme natáčet, tak všechno musíme vždycky odnést pryč daleko. Tak nás, takže to znamená. Cože? Další lidi náma. Tak jo, abychom se dostali k videu. Byli jsme pozvaní na přespávačku do Ústí. Mohlo to být klasický video, mohlo to být skvělý den, ale to bychom nemuseli. To by nebylo free move, aby se něco neposralo. To by se nás nevolalo. Tak jo, teď se podívejte na pár záběrů, jak jsme si celý večer užívali. Do té doby než to úplně totálně posral. Tři. And we could just fade away into each other's lives. And we could just fade away until we're all right. And we could just fade away into each other's lives. And we could just fade away until we're all right. Just like a bird, I would like to fly away, off of this earth, I would fly with the halos. Don't know my worth, but I figured out how pain goes. Treat it as a curse or reverse it, okay, go. Back to a time when I didn't make choices. Back to a time when my parents were my voices. Back to a time when I used to take classes. Back to a time when I couldn't really pass shit. It happens, try to figure out fate, yeah. And that shit happened. Prostě měli jsme vystoupení, jo. Richie se po dlouhý době odhodlal k tomu jít triple backo. Řekni tam něco lika, ty. Jo, Honzo. Moje pocity byly takový, že vlastně já jsem ten triple back flip už dlouho trénoval předtím. Kdo jste už viděli video to, jak jsem se pokoušel poprvý, tak víte, že jsem chtěl potom znova skočit. Takže tenhle byl ten den, kdy jsem se cítil, říkám, jo, jsem odpočatej, jdu na to. Takže jsem se pořádně rozkákal, šel jsem na to. Jeden backflip, druhý backflip, třetí, vyšlo mi to v pohodě. Každopádně dopadl jsem na nohy a jedna noha to nevydržela pod tím nátlakem. Můžu vám tady pustit takový zpomalený záběry toho, co se tam stalo. Pamatuju jenom, jak jsem z toho dopadl, slyšel jsem obrovskou ránu. Vzal jsem si takhle tu nohu a jenom jsem si ji držel a čekal jsem a říkal, zavolejte sanitku. Přitom to vypadalo fakt tak nevidět, prostě on šel triple back off, dotočil to, dopad prostě na kolena, všichni tam začali, já jsem prostě Richie, má triple back off, a Richie tam pořád ležel. Oh shit. Podívám se na tu nohu, jestli nejí křivě, říkám docela dobrý, rovný, pak se podívám také ze strany, Miky to tam měla točit. Je to křivý! A tam nějaká obrovská čára, vůbec nevím, co tam bylo. No takže kluci zavolali sanitku, po nějakých 10-15 minutách už tam byli sanitáci, všechno se tam hrotilo, všichni skákali dál, že jo. A skončilo to tak celý ten příběh, že mě teda odvezli do Ústecké nemocnice, tam jsem prošel nějakým vyšetřením, rentgenem a tak, znáte to. No a hned ten samý večer jsem ještě šel na operaci. Teďkonc tam mám přišroubovaný šroubama, mám nějaký rentgenový snímky před tou operací, takže ty vám teď tam nějak dám. Spoustu lidí mi hned psalo, to už nebudou videa, ty už nebudeš skákat, jak dlouho nebudeš skákat, tak. Takže, doktor mi říkal, že za půl roku mi třeba budou schopni vyndat ty šrouby teprve. Celé to zranění vypadá nejméně jako tak na rok třeba. No. Snad ale s free move sílou to půjde dřív, takže doufám, že se z toho dostanu dřív. No a jak to vypadá s free move dál? Určitě se nebudeme vzdávat, budeme dál točit zábavný videa. Ještě Richie teďka, jak bude prostě doma, tak bude mít mnohem víc času na toto zlepšovat, stříhat to prostě úplně libově. After Effects, Komza, Beatbook, Michael Bay, Hollywood. Vidíte sami, prostě nechte se překvapit. Všechno zlý je pro něco dobrý, takže budou nový videa, kluci budou točit, já budu stříhat. Plánujeme nové věci na náš e-shop. Pojď mi tam Baťo, klidněji si starinu. Bude nový Baťo, budou nový tepláky, bude nový banky, trička, mikiny, hrozně moc věcí. Takže se můžete těšit na naší stránkách Free Move Shop, tam máme všechno oblečení. Kdybyste se ptali, jestli se akce budou rušit, žádný akce se rušit nebudou, Richie tam se, skoro na všechny akce s námi jezdit bude. Takže všechny. Se na všechny. Na všechny. A všechny, tam všechny bude jezdit. Takže prostě určitě se nebojte toho, že byste nás tam všechny neviděli. Přijďte, všechny budou na stránkách. A vy už to vlastně znáte, je to stejně jak minulý rok, workshopy, jednodenní akce. Kde se naučíte skákat, pojďte se s náma. Chci vám předat nějaké své zkušenosti. Doufáme, že se naučíte nějaký nový tričky, nějaký backflip, abyste mohli zbalit nějakou holku. A to je tak všechno, doufáme, že se tam s váma uvidíme. Doufám, že jste si užili tohle video. Děkujeme, že nás odebíráte. Uvidíme se příště. Určitě s váma tým FREEWOO! Ten nejsilnější tým na českém internetu.